Pokud šlo o moc, tak proč to před Moskvou Wagnerovci takzvaně otočili? Protože měli podle i nejrůznějších vojenských analytiků docela dobře našlápnuto takzvaně. Co týče zkrátka jenom čistě toho vojenského úspěchu, tak se jim dařilo. Tak proč to nakonec všechno skončilo najednou přímo před cílem? Tak pravděpodobně nikdy nešlo o dobývání Kremlu. To je taková jako pohádka z akčního filmu, která samozřejmě pro takovou jednotku sestávající z několika tisíc nebo několika desítek tisíc mužů je nerealistická. Tam šlo o nějakou demonstraci moci a v celém tom kriminálním systému není možné, tam ten systém nemá už rysy běžné politiky. Já myslím, že jeden z našich velkých problémů dosud je, že se na dění v Rusku a na jednotlivé aktéry toho dění a na jejich výpovědi díváme z hlediska běžné zkušenosti evropské politiky, o které jistě nemáme žádné iluze, ale je to pořád systém, v kterém existuje nějaká pozice, existuje nějaká opozice, existují nějaké ideje různých účastníků toho celého systému. To v Rusku už tak dneska není. Takže myslím, že i na tuto demonstraci moci je potřeba se dívat zevnitř toho systému a ten není politický a nešlo v něm jistě o obsazení Kremlu Evgeniem Prigožinem. To si nemyslel, že by se mu podařilo. Že by se mu podařilo, podle mě. Jejich tažení každopádně ukončila dohoda s běloruským vůdcem Lukašenkem. Jejíž znění nikdo nezná, ale údajně Prigožin dosáhl beztrestnosti pro sebe a své muže. Jakou roli v tom celém se hrál Lukašenko? Díky čemu tento diktátor tu situaci zvrátil a jak si vlastně to vyjednávání v takovém backgroundu představit, co mohlo obsahovat? No, je to další, jak Lukašenkova iniciativa, tak především skutečnost, že nikdo neví, co bylo předmětem toho vyjednávání a co bylo jeho výsledkem, tak to je další důkaz, že se pohybujeme ve světě organizované kriminality, kde prostě z podstaty věci takové skutečnosti není možné zveřejňovat, protože by ten systém celý přestal fungovat. Takže my nevíme, na čem se přesně dohodli, na něčem se dohodli, co je pro všechny přijatelné, ale co je, myslím, pro nás jako pozorovatele, ale také účastníky celého toho procesu, byť jsme o pár stovek kilometrů dál, co je zásadní, je ten absolutní právní a politický nihilismus, který zatím stojí. Dneska ráno se objevila zpráva, že bylo zastaveno jakékoliv trestní stíhání v této záležitosti. Tak když si představíte v jakémkoliv státu, že někdo sestřelí 6 vrtulníků a zabije řadu lidí, jen tak mimochodem, a za několik dní je zproštěn jakéhokoliv podezření ze spáchání trestného činu. Jak je to možné? Protože neexistuje žádná instance, která by zjevné zločiny označila za zločiny, pokud se to do schématu propagandy nehodí. To je svědectví o tom, že ta propaganda není jenom nějaké pejorativní označení určitého politického vyprávění, ale že to je úplně jiný systém. To je úplně jiný systém zacházení s jazykem a se skutečnostmi, než v jakém žijeme, jakkoliv ten, v kterém žijeme, je taky nedokonalý. Ale zničit prostě techniku za miliony nebo desítky milionů dolarů a nenést sebemenší zodpovědnost, zabíjet lidi beztrestně, to je samozřejmě způsob myšlení a jednání, který je z úplně jiného systému souřadnic. A tak je potřeba se na to dívat. Je ale přeci nepravděpodobné, že by se Putin, který je posedlý svou mocí a touhou živit ten obraz toho dokonalého vůdce a vládce, který má všechno pod kontrolou, který má pod kontrolou válku, který má pod kontrolou svou zemi, že by se nechtěl mstít? Co teď bude následovat? No tak logika msty, která v ruské státní elitě funguje, je a vždycky byla za posledních více než 20 let racionální. A co bude následovat, se postupem času budeme rozvídat, uvidíme, jak nakolik bude Prigožinova armáda
užitečná pro ty, kdo ho mohou ovlivnit, nakolik on sám bude moct svoji užitečnost prokázat i navzdory těm, kdo ho ovládají tam v té celé hře. Je také naivní si představovat prezidenta Ruské federace jako někoho, kdo má absolutní moc a nemusí se ohlížet na nic a na nikoho. To samozřejmě tak není. To je obraz, který možná někteří aktéři a pozorovatelé by rádi vytvořili, ale to jistě tak není. To je hra s mnoha ohni a s mnoha partnery a zatím se daří bohužel pro Ukrajinu a Ukrajince a bohužel pro celý mezinárodní kontext se daří tu propagandu, která je vlastně tím nositelem celého toho systému, je ta propaganda, tak se jí daří pootáčet to vyprávění způsobem, který je racionálně naprosto nedůvěryhodný, ale který tu moc stále drží u moci, tak říkajíc. I přesto, i ve fungování té mocné a silné propagandy, nemá teď Putin reputační problém pro svoje lidi? Určitě ten celý systém oslabilo a destabilizovalo, když se více než milionové město, kterým je Rostov na Donu, najednou ocitne v moci nějakých organizovaných banditů, tak to není nic, co by ten systém stabilizovalo. To je jistě destabilizační moment. Na druhé straně ruská společnost je buď zdecimovaná, ta občanská společnost, která by byla aktivní nebo která by mohla artikulovat celou tu problematiku, tak je zdecimovaná, zdevastovaná, je vyhnaná do exilu nebo ve vnitřním exilu. Její hlavní představitelé jsou vězněni a velká část obyvatelstva je úplně letargická. Já jsem se třeba jedné svojí známé a kamarádky, která má příbuzné v Rusku, o víkendu zeptal, co na to říkají a ona mi odpověděla, máma jen v naprostém klidu, říká, že to je všechno dohodnutý a vůbec jako se nevzrušuje. To je postoj a to je inteligentní starší dáma, to je postoj milionů lidí. Jestli bude vládnout ten či onen a jestli to bude vysvětlovat tak či onak, je nakonec spoustě lidem už dneska lhostejný, protože vědí, že stejně nemají žádnou možnost se podílet na těch rozhodnutích a na tom, co se v ruské politice a v ruském státě děje.